Dobrý den, jsme žáci 8A ze základní školy Jaroslava Seiferta. Já jsem Jakub Kostina, toto je Tereza Jenčová a Naty Kellnerová. Rádi bychom vám představili životní příběh pana Jaroslava Čvančary. Dnes je historik, který se zabývá druhou světovou válkou a dějinami Žižkova. Je hráč na banjo v kapele Taxmanim. Zde si můžete prohlédnout pana Jaroslava Čvančaru z nahrávání. Narodil se 20. listopadu 1948 do filmové rodiny. Celý život žil na Žižkově, kde provozovali tajný biograf. Kvůli tomu a kvůli jejich podnikatelskému původu je komunisté neměli rádi. Chodil na stejnou školu jako my, což je základní škola Jaroslava Seiferta. Na to neměl ale moc dobré vzpomínky kvůli jeho učitelce na prvním stupni. Ona ho neměla moc ráda kvůli jeho rodině. Tady můžete vidět fotku z dětství. A tady můžete vidět, co používali v biografu. Pan Jaroslav Čvančara se vyučil jako písmomalíř a poté vyzkoušel spoustu zajímavých povolání. Pracoval například u osobní lodní dopravy, kde potkal veterány z druhé světové války, což ho inspirovalo k zájmu o historii. Dostal se i na kvíli filmu, kde ho komunisté vyhodili kvůli jeho původu. Tady můžete vidět loď z osobní lodní dopravy. Mně se líbilo, jak... Na protest, že mu zavřeli jeho bratra, se stal skautem a trampem. Znal se dokonce i s Jaroslavem Foglarem. A my měl co dělat u táboráku, naučil se na banjo. Tuto dovednost využil i v roce 1970, kdy založil skupinu Taxmanim. Skupina, která byla velmi oblíbená. S touto skupinou i vyhrál v roce 1974 unikátní soutěž sportu. Zde můžete vidět fotku z nedávného vystoupení. A teď si pustíme část písně Nebeští jezdci. Já na panu Čvančarovi obdivuju to, že se nikdy nezdal a stal se tím, čím chtěl být. Mně se zase líbila spolupráce. Já obdivuju, že dokázal žít v té době, která bych žít nechtěla. Děkujeme vám za pozornost a nashledanou. Děkujeme žákovskému týmu. Pan Jaroslav Čvančara, o kterém byla tato prezentace, tady podle našich informací není, ale měl by tu být bratr Miroslav, který by měl dostat květinu na místo pana Jaroslava. Tak věřím, že žákovský tým... Pan Čvančara se přihlásil, je to dobré, sedí v první řadě. Pane Miroslave, pozdravujte od nás pana Jaroslava. My ho pozdravujeme. A musíte mu o tom vyprávět, jestli jste byl spokojený, jak na ten jeho život, jakovský tým.